Ahoj děti, jsme na straně 56, nadepsané F1 a pouštíme se již do třetího cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Je trošku delší, tak chviličku počkám déle. Počítej a řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Zajímavé. A než se pustíte do počítání a zjišťování, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou, tak vás na tohle cvičení trošku připravím pomocí tady toho pexesa. Tak hra pro jednoho hráče, už jsme to hráli několikrát, prostě hledáme dvojice kartiček, které mají stejný výsledek a spolu souvisejí, takže... 2 plus 8 plus 1. Který příklad k tomu dáme? Mhm. 2 plus 9, rovná se to oboje 11. Dobře, tak tady. 4 plus 6 plus 3. Hm? Tak, co k tomu? 4 plus 9, rovná se 13. Ale můžeme otáčet i obráceně. 3 plus 8. Ano, 3 plus 7 plus 1. Výsledek? Obou příkladů 11. Tak, takhle. 3 plus 9. Napovím, který rozklad k tomu patří. Ano, samozřejmě s trojkou a do deseti a přes desítku. 3 plus 7 plus 2. Oba dva příklady mají výsledek 12. Tak, a teďka. Tady, tenhle, nebo tenhle. 4 plus 8, výsledek 12, a tohle to už nám tady zbylo. Tak, jste připraveni? Já si myslím, že ano, takže se dejte do tohohle cvičení. Tak, po přerušeném videu jste počítali, takže 4 plus 6 plus 3 rovná se. 13, stejně jako 4 plus 9, rovná se 13. Tak proč? Ano, protože tohle je rozklad tohoto čísla přes desítku. Výborně, takže jste na tu souvislost přišli. No a teď už si to jenom zkontrolujeme. Takže tady jsme vypočítali, že to je 13. Tak tato dvojice příkladu má výsledek 11. Tato dvojice také 11, 6 plus 6 rovná se 12, tady máme opět výsledek 11, 3 plus 9 rovná se 12 a poslední dvojice 12, výsledek a 14, výsledek tak. A vy to už máte zkontrolované. Takže fajn, všechno v pořádku? Výborně. No a na naší stránce, kterou probíráme, nám už chybí pouze čtvrté cvičení.